Takže já vás vítám u dalšího videa na kanále Hedr.cz, dneska jsme tady u dalšího videa a tentokrát jsme tady po dlouhý době ve hře Roblox. Já jsem si řekl, že bychom se po dlouhý době mohli jen tak se podívat na TDSK, což je Tower Defense hra, kde vlastně bráníte věžema určitou mapu. A podíváme se, jak to vypadá po dlouhý době, určitě tady byly nějaký updaty a tak dále a já jsem se rozhodl, že se na to mrknem, takže užijte si video a jdeme na to. Tak, nyní dámy a pánové, se nacházíme ve hře a musím říct, že ta grafika nevypadá vůbec špatně. A běží mi to docela v pohodě na tomhle počítači, si myslím. Každopádně byly tady určitě nějaký updaty, změnila se mapa od posledního toho. A já se podívám, co mám vůbec v inventáři, jakoby jo, koukám na to. Takže tady bychom si mohli dát soldiera. Vlastně, jestli nevíte, o čem to je, tak vlastně tady bráníte určitou základnu a tak dále, musíte prostě ubránit podle životů, ukážeme si všechno, samozřejmě já už jsem to dlouho nehrál, takže budu se muset ze začátku zase zorientovat, co mám dělat, mám nějaký taverky otevřený, nechám si asi toho mortára, žádný skin na mortára nemám, což nevadí a mám nějaký peníze, každopádně. Takovýhle by mohly stačit, dáme survival, dáme solo, což je vlastně, že budeme hrát sami, jsem rád, že to tady by the way přidali do té hry. Pokud nevíte, o čem se jedná, tak už jsme to kdysi natáčeli a streamovali, můžete se na to podívat u starších videí, každopádně máme tady nějaký mapy na výběr, já bych dal asi možná, jo, ani nevím, já si ty mapy pořádně nepamatuju, tady ten most každopádně dávat nebudu, takže zkusíme tohle, to vypadá docela dobře a dáme ready. Tak jinak tady máme vojáka z začátku, který nás stojí 350, tady si můžete vybrat obtížnost, já si asi ze začátku dám Moltna, nevěřím si na to, koukám, že změnili i menu, což vypadá docela zajímavě, ok. A vojáka, toho bychom si mohli dát, tady někde takhle doprostřed, klidně, klidně si můžeme dát takhle a nějakou tu farmu třeba tady. Máme DJe, ten vlastně dělá to, že nám potom bude dávat určitý buffy a slevy, akcelerátor, který je velice hodně dobrá věž, která vlastně funguje něco na způsob vysavače, jinak by the way tady to je skin. A mortár ten vlastně potom střílí ze vzduchu. Jdeme vylepšit farmičku, vylepšíme vojáka. Za to ještě zvládne, je to molten obtížnost, takže to není zas tak složitý. Každopádně je to free to play, můžete si to zkusit zahrát, je to normálně na Roblox stránce úplně zadarmo, takže úplně na pohodičku. Každopádně, co jsem chtěl říct, nebudu teď úplně vehementně natáčet Roblox, nebo něco takového, já jsem si řekl, že bychom se mohli podívat po docela dlouhé době. Ten skin na graveyard taky nevypadá špatně. By the way, tady to je farma, která vám vlastně vydělává penízky a já na ní mám skin vlastně ještě kdysi, co jsem to hrál, takže tak. A je to fakt hustý to vidět po dlouhý době, stihl jsem to placenout, tak si pamatuju, když se mi to lagovalo, tyjo. Můžeme jich mít až 8 těch farem, což je za mě super. A já teda vylepším tuhle. A tady tu taky potom vylepším a budu farmit jenom ty tři. Jsou tady waveky, myslím, že celkových je 30 nebo 40, přesně nepamatuju. A tak, no, takže tady dáme další soldiery. Tak. Ještě bychom mohli potom dát nějakýho, ale... Já si myslím, že to je zatím v pohodě, vylepšíme za litra, ať nám to vydělává víc peněz. Čím víc to vylepšujete, tím vlastně potom vám ta farmička vydělává víc, that's logic samozřejmě. Tak, vylepšíme vojáka za 500 a postavíme si rovnou za chvilku už DJ třeba sem. Tak. Teď nám vlastně přidal těm jednotkám range o 15% a další update tak nám udělá to, že budeme mít na ceně o 10%, že budou levnější ty jednotky. On samozřejmě takhle hraje jak Pepegat, já to trošku slumím, protože... Tak. Dobrý, jde to stále slyšet.
Tak, uděláme si jednoho mortára tady. Pak druhýho mortára a třetího rovnou. Tak, každý stojí tisícovku a vidíte, oni potom budou dávat i plošlej damage, ještě bychom mohli jednoho, pokud to sem vejde, ale já jsem je postavil docela blbě, no to nevadí, dáme dalšího sem. Tak, co budeme potřebovat, další vylepšení farmy za litra, určitě další farmu, rovnou to tady vyskládáme. Já jsem dlouho nehrál, takže se omlouvám, pokud tady jsou nějaký profesionálové, ale po dlouhý době jsem to zapnul a zase se učit strategie a takhle, no. Po dlouhý době jsem se prostě na to chtěl podívat a vypadá to fakt luxusně ta grafika. Doufám, že to jde vidět i na tom videu. Je to vypadá fakt dobře. Jinak, co se týče natáčení, já samozřejmě budu pokračovat v tom, co natáčím. Já jsem si řekl, že menší změna by bodla trošičku. Musím se podívat na něco jiného než jenom rast a tak dále. Tak, mohli bychom. Ježíš, to jsou neviditelný. Ajajajaj, já zapomněl úplně. No, budeme muset vylepšit vojáka a dát mu, aby viděl neviditelný. Dělej. Zabije je, doufám. Jo, zabije, doufám. Tak, musíme vylepšit aspoň všechny na dvojku a rovnou už vylepšíme toho taky. Jinak máme 8 farem už. Jo, máme 8 farem, takže paráda. A teď už můžeme vylepšovat ty mortáry, vidíte, že máme slevu v okolí toho range vlastně. Můžeme z toho i skipnout, protože tohle je docela easy. Tak, takhle. Takhle, dobrý. Teď je vlastně máme vylepšený a vidíte tady, co jim to vylepšuje, vlastně range a poškození a pak větší exploze. No a neviditelné jednotky vlastně vidí jenom ty, který jsme vylepšili, aby je viděli, samozřejmě ty neviditelné, takže tak. A tady to vůbec se máme vylepšenou. Musíme všechny vylepšit aspoň na trojku, ježišmarja, to už jdou tady ty, jo. No, dobrý, to zvládneme na pohodičku. Tak, jednoho akcelerátora placenem, dáme ho třeba sem. Tak, vylepšíme ho rovnou. A vidíte, on je všechny takhle vysaje, pěkně, já mám na něj i skin. Takže paráda, vypadá to velice všechno dobře. Tak, vylepšíme ještě DJ. Lepší je z začátku maxovat DJ, ale něco na obranu se taky hodí samozřejmě. No, pak sem dáme hromadu akcelerátorů a celý to tady zaplníme. Budeme mít 9 litrů? Nebudeme, ještě ne, ještě počkáme. Ještě počkáme, budeme si šetřit penízky. To zvládáme úplně na pohodu, jinak tady máme maximální bar, kolik můžeme jednotek. Já to samozřejmě potom všechno zaplním, ale jo, teď jde vlastně tady ten necromancer, takže budeme se dávat pozor, aby jsme to zvládli. Jo, ten spavnuje zombíky, který teď se ani nemohli vidět, protože to ani nestí. Tak DJ máme na maximum a jdeme maxovat farmičky. Takže takhle, za 2000. Za 2000, tak. No, úplně na pohodu zvládáme, jak nic. Za 4000. Vydáme za 2 taky. Vylepšíme mortáry. Ono je dobrý fakt z začátku hodně maxovat ty farmy, protože pak vám vydělávají, tahle ta farma potom vlastně vydělává 1500, jo, což je fakt neskutečně moc a na to, že máme ještě hromadu kol před sebou, tak nám to vydělá strašně moc peněz. Tak, ale říkám, fanoušci Tower Defense her velice doporučuju, neodsuzujte, jenom protože to je Roblox. Ono to má fakt i nějaký vychytávky a hodně mě to tenkrát překvapilo vlastně, když jsem to tenkrát začal hrát, takže tak, slow boss, skipnem to, protože tak, teď je to vylepšíme všechno a teď hlavně se zaměříme na ty farmy, no samo vycucne toho slow bosse. Dělej. Hlavně toho slowbose.
Tak. Dělej. No, máme teď trošku problémos, ale to bychom mohli zvládnout. Dělej. Tak, a teď ho znič, pojď. Jo, je to tam, dobrý. Fakt musíme vylepšovat ty akcelerátory teď. Takže dáme ještě jednoho. Vylepšíme ho takhle a ještě dáme druhýho. A teď bychom to měli mít úplně v pohodě pokavrovaný. No, tak tohle bylo easy až moc. Tak, farma. A ještě jednu vylepšíme na maximum. Víte, ten suprovej skin, ty docela fakt pěkný. Necromancer, pojď. Tak, a už seš dole, pane Necromancer. Tyjo, nám chybí jenom 70 na vylepšení, škoda, jsme mohli mít víc peněz. Tak, ježiš, to jsou ty rychlí. Tak, vylepšíme akcelerátora úplně na maximum. Teda, náhodně velkou úroveň, na maximum stojí 27 000. A to už nám našetří ty farmy, takže úplně na pohodu. A tady vylepšíme... Tady, to my je vůbec nemáme vylepšit, já jsem na to úplně zapomněl. Vylepšíme ty mortáry, protože jsou strašně OP, když jsou jakože na maximum. Tak, víte, teď dávají i splash damage a ubírají vlastně 125 a pak budou ubírat 250, oni jsou strašně silní. Jediný, co je nevýhoda, že neviditelné jednotky. Takže za to za mě jako minus, ale zase na druhou stranu jsou OP až, takže využívají se na hodně eventů, takže tak. No, tohle nemají šanci už prorazit. No, tady dáme pryč ty soldiery, potom samozřejmě. Teď tady všude dáme ty akcelerátory, aspoň takhle. Pak je vylepšíme. Tak, tady můžeme dát taky jednoho, nemůžeme, ale můžeme dát jednoho sem. A furt tam vystačí ten range, takže paráda. A ještě bych sem možná jednoho dal. Tak, a ještě dáme sem jednoho. Dobrý, tak už nemůžeme, už máme maximum akcelerátorů a teď budeme jenom vylepšovat. Ale nejdřív vylepšíme mortáry, protože... Ty dávají splash damage a hodí se to. Speed boss běží. O, ten je dole. Tak, to máme vylepšenýho na maximum. A tebe máme vylepšenýho na maximum. Jo, teď budeme potřebovat tebe na maximum. Tak, mortáry jinak můžeme 4. Nic jich nemůžeme. Vidíte, ty dávají splash damage, to je úplně... To je až nechutný, jako no. Dobrý, 3, ty jsou docela otravný, to si pamatuju. No, paráda, teď vylepšíme mortára zase, tak. A teď budeme dávat hromadu vojáků. Nějaký podpůrný jednotky tady, vylepšíme to na maximum. Oni samozřejmě neubírají tolik, ale hodí se nám, že jo, stojí jenom 300 pade, tak to se pěkně nasolíme. Tak máme maximální počet jednotek. Tak. Ještě 4. Vylepšovat je samozřejmě nebudu, protože to nemá smysl. Lepší je to zainvestovat do těch lepších jednotek. Tak, vylepšíme si akcelerátora. Všechny aspoň dáme na osmičku. Teda na čtyřku, jak stojí 8000. No, ty blíkři právě nedávají moc peněz, což je za mě škoda, ale... Tak, tady to dáme. Víte, ty farmy nám vydělávají neskutečné množství peněz a to se prostě nevyrovnají, no. Tak. Ten jeden voják tady vzadu. Budeš hlídat, jo, kdyby náhodou něco prošlo.
Ty vojáci jsou dobrý spíš na začátek. Já teda samozřejmě trošku slobím tu hru, protože to strašně řve. Tak. A teď už to, už bychom to mohli dát takhle až do konce, kdybych nevylepšoval, ale samozřejmě. Aspoň na ty dvojky to dáme. Tak dáme na maximum akcelerátora. Ten vlastně ubírá 45 během žádná celá jedné vteřiny, což je paráda. Má nějaký range trošku. A poškození lepší. Určitě se vám hodí jako podpůrné jednotky. Všechno mám na dvojce, ne, tady ještě jeden. Dvojka, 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 dobrý, to by mohlo stačit na ty dvojky. Dobrý. Tak, vylepšíme dalšího akcelerátora. No a za chvilku půjde hlavní boss. Ale tady s těma jednotkama by mohl padnout jak nic. Hodně nám pomáhá právě ten DJ, který dává hromadu těch buffů. Klidně můžem přeskočit jako to na pohodu. No, ty speedy bossové spadnou jak nic. Díky těm akcelerátorům, který vlastně můžete dostat za džeby, který jsem kdysi strašně moc grindil a bylo to prostě úplně na dlouho, než jste si je mohli jako nafarmit, no. Ty vám neskutečně ulehčí práci. No a už budou za chvilku. A půjde teď vlastně 40 kol teda je, no. Tak, takhle a ještě mi dejte, když tak. Tak teď začne hrát hudba a jde boss. No ale tohle by se měli zvládnout jak nic. No, ty padají jak hrušky. No a Molten boss už jde. No ten mi je vlastně stunné. Vy byste mohli teoreticky si vzít medika, všechny si je vyléčit, ale... No, vidíte sami, jak upadají ty životy. Ale dává docela... hodně stanů, co si pamatuju. Ale jo, to dáme úplně na pohodu. Ty akcelerátoři ho vysajou. No, koukejte, jak padají. Ten spadne jak nic. Tady vylepšíme ještě akcelerátora. Všichni akcelerátoři jedou bomby. Dobrý je, že on nestunuje ty mortáry, takže ty mu dál vlastně ubírají a oni mají strašně velký range. Takže i kdyby došel sem, tak furt na něj můžou, takže jako, no tohle není zbytím. No vidíte, a dostaneme nějaký XP-ky 150 a 50, teda 500 těch penízků, za který si samozřejmě můžete kupovat věci, jak kejsky, tak postavičky. Mně vlastně chybí otevřít už asi jenom Engineer a Necromancer, jinak všechno bych měl být už otevřený. Každá ta jednotka má vlastně lepší bonusy, no, takže tak. Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, popřípadě odběr na tady ten kanál, budu za to neskutečně rád. Pokud se vám video z Robloxu líbilo, napište mi to do komentářů pod video. Budu samozřejmě rád, když dáte na tohle video like a pomůžete YouTube algoritmu. Můžete to video i sdílet samozřejmě, pokud budete chtít. A děkuju všem členům a všem donátorům. I vy se můžete stát členem za 15 korunek. Mějte se a zatím čus.